Nacházíme se na letišti v Turecku, Istanbulu. Nastal náš poslední den odletu. Máme právě asi 11 hodin a čekáme, až se nalodíme na letadlo. No a dneska jsme si připravili otázky pro studenty, aby jsme shrnuli celý týden. Jaké to bylo, jaké máte dojmy, nebyla jsou ta, co jste dělali, protože jsme napsali. Takže já se vás budu přímo ptát, co se vám nejvíc líbilo. Co se ti nejvíc líbilo? Já nevím. Jako, mně se líbilo teda všechno. A úplně to nejvíc, jakože můžeš klidně říct 2 věci, 3 věci, jako nemusí být jedna. Tak možná se mi nejvíc líbil pondělní večer, kdy jsme si byli vlastně posedět všichni spolu a tak nějak jsme se poznávali, zjišťovali jsme Super věci. Co jste zjistili? Zjistili jsme, nebo včera se mi líbila jízda autobusem, kdy jsme zjišťovali jazykolami jiných jazyků a nejdelší slova v jejich jazycích. A pamatuješ si nějaké? Nepamatuji. Pamatuješ. Lukáši, co se tobě nejvíc líbilo? Mě strašně bavilo učit jej říkat jméno Hřehoř. Což jsme si ji nahrávali, když se snažili, ale někteří se dokázali naučit říct i Ř, když se hodně snažili. Naučili se. To bylo tak nejzábavnější. A byli to jenom Turci nebo i nějaké jiné národnosti? Jenom Orhana jsem Orhan, takže Turek. Libore, co se tobě nejvíc líbilo? Mně se nejvíc líbilo asi tak 5kilová kočka, to byla hodně zajímavá. Potom celý Istanbul, ale líbilo se mně hlavně ta doprava, že vlastně jejich blinker je troubení. Blinker je troubení, dobře. Nikol, jaký je rozdíl mezi naší školou a tu tureckou školou? No tak, Hlavní, první, co ti napadne, jaký je první rozdíl? Běžte se podívat do hodin? Byli. A co bylo v hodinách? Bordel. Jo. Neposlouchali. Narušili jste jim asi výuku. Určitě. tak jak v kterých hodinách? Jak v kterých hodinách? My jsme byli třeba na literatuře a tam rozebírali vlastně z arabského písma na turecké, to nějak překládali a zjišťovali teda ty významy. Dobře. Tak a my teďka vlastně chystáme další projekt, už jsme o něho zažádali, s tím, že teda jsme plánovali, že tam budeme mít téměř 30 studentů, bychom do toho chtěli vlastně nalákat, aby oni měli zájem. Co vy? Chtěli byste do dalšího takového projektu jít? Určitě. Jakube? Určitě. Proč by to taková projektu? Byla to skvělá zkušenost, vlastně dozvěděli jsme se strašně moc nových věcí, myslím, že i zlepšili v angličtině, protože cokoliv jsme potřebovali, tak jako jinak než anglicky to stejně nešlo maximálně tak rukama, nohama a to občas moc nefunguje, takže rozhodně určitě šel bych dál 100%. Dominiku, bál by se z práce v novém projektu? Ne. Ne, proč ne? Protože už vím, že to za to stojí. Že to za to stojí. Tak. A byla to těžká práce v tomto projektu, Karle? Nebyla. Kolik času zhruba strávil svého volného času mimo školu na tomto projektu? Pár hodin. Pár hodin. Míň jak 10. Míň jak 10. Takže to nebylo nic náročného. Dobře. Lukáši, co bys vzkázal těm svým spolužákům a ostatním studentům z jiných tříd, kteří vlastně se chtěli do toho projektu zapojit a nějak jim to uniklo? Třeba byli nemocní, nebo měli zkušení, nebo se jim pouze nechtělo. Co bys jim vzkázal? Můžete závidět. Proč? Protože jsme si to tady skvěle užili. Měli jsme opravdu vynikající zábavu. Co ty, bál se z toho předtím? Tak trochu jo, hlavně mít vašeho pohodě. A já myslím teďka toho, jako vůbec toho projektu, jít do toho projektu. Ne, nebál se z toho vůbec. Jakube, co ty, bál se z toho předtím? Já jsem interesoval jeho, on by jinak nešel, Takže vy jste šli společně do toho, takže lepší, když jdou do toho třeba kámoši dva, jo, určitě, ale já jsem se přihlásil dobrovolně, já jsem vlastně chtěl to dělat, věděl jsem, že za to něco bude, že jen tak asi nepojedem a... Libore, co ty? Jo, dobré, tak jako... Byla to těžká práce pro tebe? No, nebyla, ale tak... Mě jsem moc nechtěl, ale potom jako zjistil jsem, že to fakt za to stojí. Nechtěl jsi teď. Ty jsi byl ten línější typ. Ano. Ty jsi byl ten línější typ, ale stálo to za Na to. poslední chvíli. Na poslední chvilku. Ale fakt to za to stálo a jestli bude možnost jako příští rok, tak se budu víc snažit to dostat. Výborně. Tak jo, my jsme rádi, že se vám to moc líbilo, že se to podařilo, líbilo se to všem studentům, líbilo se to studentům, kteří byli v Itálii, kteří byli v Polsku, studentům, kteří vlastně hostili všechny ty země u nás, všichni byli spokojení, takže se těším na další spolupráci a
studenti máte možnost se všichni zapojit. Čau. Ahoj.